Takže dneska vás vezmu na záchod. Hiker záchod. Tady vidíme šipku. Shitters? Vlezete sem. Musíte si zatáhnout. Já bych vám to tady ukázala. Zatáhnete si o strom, že zrovna někdo na tom záchodě je. Takže occupied. Takže počkejte. Já si to tady zaháčím. Takže teď sem nikdo nevleze. A dojdete na královský záchod. To je pro krále a pro princeznu. Takže tak. Prej je to lepší, než si jít kopat díru.